Usnesení bylo přijato. Předpokládám, že jo, s technickou, pane Dvěd. Pane starosto, já jsem se chtěl jenom zeptat, opravdu je to technická, protože ta rozprava je tady ke všem těm bodům, usnesením, že jo, který se vážou k tomu, to znamená, rozprava skončila ke všem bodům, který teď vlastně který probíhají. Ano, my jsme si schválili rozpravu jenom v případě rozpočtových opatření ke každému bodu. Ok, fajn. Slovo má návrhová komise. Zastupitelstvo města schvaluje zařazení realizace projektu rozvoj přeshraničních struktur cestovního ruchu v oblasti centrálního Krušnohoří do rozpočtu města Ostrov na roky 2012 až 2014. Děkuji, hlasujeme nyní o tomto návrhu. Usnesení bylo přijato a opět má slovo návrhová komise. Zastupitelstvo města schvaluje předfinancování celkových způsobilých nákladů projektu rozvoj přeshraničních struktur cestovního ruchu v oblasti centrálního Krušnohoří v rozpočtu města Ostrov ve dvou po sobě následujících kalendářních čtvrtletích, ve kterých budou nejvyšší výdaje projektu, konkrétně v období 3. a 4. čtvrtletí roku 2012, ve výši, která by neměla překročit částku 74 706 euro. Děkuji, hlasujeme nyní o tomto návrhu. Usnesení bylo přijato a opět má slovo návrhová komise. Zastupitelstvo města schvaluje finanční a věcnou udržitelnost výstupů projektu rozvoj přeshraničních struktur cestovního ruchu v oblasti centrálního Krušnohoří po dobu 5 let od ukončení projektu. Děkuji, hlasujeme nyní o tomto návrhu. Usnesení bylo přijato a opět má slovo návrhová komise. Zastupitelstvo města pověřuje starostu města podpisem všech souvisejících dokumentů nezbytných pro podání žádosti o dotaci projektu rozvoj přeshraničních struktur cestovního ruchu v oblasti centrálního Krušnohoří do programu Cíl 3 na podporu přeshraniční spolupráce mezi Českou republikou a Svobodným státem Sasko 2007 až 2013. Děkuji, hlasujeme o tomto návrhu nyní. Děkuji, toto usnesení bylo rovněž přijato. Děkuji návrhové komisi a můžeme přistoupit k dalšímu bodu programu našeho jednání a to je bod číslo 8, revokace neúčinných usnesení zastupitelstva města týkající se prodeje pozemků na průmyslové zóně Římská 2. Jenom krátce zdůvodnění tohoto návrhu, že město Ostrov je vlastníkem pozemků na průmyslové zóně Římská 2 a v dřívější době projevilo zájem o tyto pozemky několik subjektů, které však svůj zájem nedokončili v tom svém úmyslu, aby s náma podepsali smlouvu o smlouvě budoucí kupní. Vzhledem k tomu, že v současné době tam máme zájem jiného investora, který by tyto pozemky rád koupil a vytvořil tam svůj projekt, s kterým jste byli všichni seznámeni, tak bylo nutné na program zastupitelstva zařadit revokaci těchto usnesení. Takže otvírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud se nikdo do rozpravy nehlásí, tak dávám slovo návrhové komisi.
Zastupitelstvo města ruší neúčinná usnesení zastupitelstva číslo 33/08 ze dne 24. ledna 2008 a usnesení zastupitelstva města číslo 93/08 ze dne 22. dubna 2008. Hlasujeme nyní o tomto návrhu na usnesení. Děkuji, usnesení bylo přijato. A nyní přikročíme k bodu číslo 9, změna kupujícího domu číslo popisné 18 z právnické osoby na fyzickou osobu. Na základě výsledku výběrového řízení schválilo zastupitelstvo města na svém jednání 29. září letošního roku usnesení o prodeji domu číslo popisné o prodeji domu číslo popisné 18 na Starém náměstí. Kupující je současně povinen souladu s podmínkami výběrového řízení na prodej domu v průběhu 5 let ode dne vkladu vlastnických práv na nabyvatele do katastru nemovitostí provést a uhradit na domě číslo popisné 18 opravy v hodnotě nejméně 1 milion korun a úhradu těchto nákladů prokázat daňovými doklady příslušnému městskému úřadu. Kupující je rovněž povinen uhradit veškeré náklady spojené s prodejem a kupní cena včetně nákladů činí 1 906 083 korun. Společnost PPIT Group SRO, ve které je jedním ze dvou společníků a jednatelů společnosti také pan Pavel Smoliga, a která zvítězila ve výběrovém řízení, měla dle svého vyjádření na úhradu kupní ceny nemovitostí předjednaný úvěr u jmenované banky, která je uvedena v materiálu, jež máte před sebou. Před vlastním podpisem kupní smlouvy ovšem banka sdělila svým klientům, že vedení banky změnilo vnitřní předpisy pro udělování hypoték firmám. Z tohoto důvodu hypoteční banka akciová společnost je ochotna poskytnout úvěr pouze Pavlu Smoligovi jako fyzické osobě k potřebné rekonstrukci a koupi domu. Z tohoto důvodu jmenovaný žádá o změnu, kterou jsme předložili do programu našeho zastupitelstva. Takže otvírám k tomuto bodu rozpravu. Pokud se do rozpravy nikdo nehlásí, dávám slovo návrhové komisi. Zastupitelstvo města ruší své usnesení zastupitelstva města číslo 198/11/2011 ze dne 29.9.2011. Děkuji. Hlasujeme nyní o tomto návrhu. Usnesení bylo přijato, dávám slovo návrhové komisi. Zastupitelstvo města schvaluje prodej domu číslo popisné 18 na stavební parcele číslo 82 a stavební parcele číslo 82 o výměře 122 metrů čtverečních, tam to bude pouze asi jednou. O výměře 122 metrů čtverečních v katastrálním území Ostrov nad Ohří panu Pavlu Smoligovi bytem Žižkova 278 363 01 Ostrov za nabídnutou kupní cenu ve výši 1 839 900 korun. Kupující je povinen v souladu s podmínkami výběrového řízení na prodej domu číslo popisné 18 na stavební parcele číslo 82 a stavební parcele číslo 82 v katastrálním území Ostrov nad Ohří v průběhu 5 let ode dne vkladu vlastnických práv k domu číslo popisné 18 na stavební parcele číslo 82 a stavební parcele číslo 82 v katastrálním území Ostrov nad Ohří na nabyvatele do katastru nemovitostí provést a uhradit na domě číslo popisné 18 opravy v hodnotě nejméně 1 milion korun a úhradu těchto nákladů prokázat daňovými doklady příslušnému odboru městského úřadu Ostrov.
Kupující je rovněž povinen uhradit veškeré náklady spojené s prodejem. Děkuji, hlasujeme nyní o tomto návrhu. Takže usnesení bylo přijato. Já děkuji návrhové komisi a nyní můžeme přistoupit k bodu číslo 10 a to je projekt kulturní hornické krajiny Krušnohoří, Montan region, Erzgebirge. Materiály, které jste k tomu dostali, tak se týkají možnosti zřídit chráněnou památkovou zónu, která by byla případně, pokud budeme vybráni UNESCOem, pro obhajobu, případně pro návrh. Sem přišli i naši hosté, kteří se přihlásili do rozpravy nebo do diskuze. Je to paní Zdenka Čepeláková, Bytem Ostrov. Pane, dvě se hlásí s technickou. Paní Zdenka Čepeláková, Bytem Ostrov Nejedlého 486 a paní Jaroslava Pokludová, pracovnice Krajského úřadu Karlovarského kraje. V tomto případě bych se potřeboval zeptat paní Pokludové, zda má nějaký vztah k Ostrovu, myslím bydlištěm nebo výkonem práce. Takže budeme muset požádat zastupitelstvo, zda bude souhlasit s tím, abyste se mohla zúčastnit případné diskuze. Takže nejprve bychom měli asi k tomuto dát návrh, takže se ptám zastupitelů, zda případně, že paní Jaroslava Pokludová bude vyzvána, anebo se bude chtít diskuze zúčastnit, zda souhlasíme a měli bychom o tomto hlasovat. Takže kdo je pro? Hlasujme nyní, ano. Ano, děkuji. Takže odsouhlaseno to bylo 17 hlasy přítomných zastupitelů, takže paní Pokudová se může zúčastnit diskuze. V současné době teda otvírám rozpravu k tomuto bodu. Pane Dvěd. Děkuji vám za slovo. Jako jsem byl dost kategoricky proti v bodě centrální Krušnohoří, tak teď naopak se ztotožňuji naprosto s návrhem rady, zastupitelstvu a doporučuji opravdu celým srdcem to neschválit, to připojení. Děkuju. Děkuji panu Nedvědovi, pan Bureš. I já, než si udělám nějaký závěr, musím říct, že se mi ten projekt tedy příliš mnoho nelíbí, ale chtěl jsem se jenom zeptat na jeden detail, který mě zaujal. Tuším, pátá příloha na posledním slajdu je mapka, kde je zobrazeno, které části města Ostrova by připadaly do té památkové ochrany. A upřímně se přiznám, že mě tam zarazilo, že je tam zakomponována i Základní škola Josefa Václava Myslbeka, mateřská škola tedy, pardon, Halasová, o kterých teda nevím, že by v tuto chvíli požívali nějakého statutu památkové ochrany. Tuším, že v první polovině loňského roku Ministerstvo kultury zahájilo řízení o prohlášení těchto dvou objektů za kulturní památky, ale nevím, jaký je výsledek a tedy se ptám, kdo ten slide dělal a jestli tam tyto dvě lokality byly zařazeny úmyslně, omylem a pokud úmyslně, tak z jakého důvodu? Děkuji panu Berešovi za vstup do rozpravy. Otázka zřejmě bude spíš na
na právě diskutující. Já se zeptám ale ještě zastupitelů, zda někdo chce vstoupit do rozpravy, pan Poledníček. Já bych chtěl zmínit, že jedním z pilířů rozvoje města ve strategickém plánu je právě cestovní ruch. Myslím si, že ve srovnání s ostatními snahy o propagaci našeho města je zápis na seznam světového kulturního dědictví daleko větší a významnější krok, který by nám v mnoha stránkách pomohl. Svědčí o tom třeba ta studie o přínosech v Německu, v Anglii i v jiných českých městech. Většina ostrovských památek je ve velmi dobrém stavu díky tomu, jak se o ně dobře staráme v posledních letech a myslím si, že jejich zápis na tento seznam by byl zúročením a završením té letité snahy o jejich vzhled. V minulosti jsme o památkové zóně Zahradní město mluvili minimálně dvakrát, pokud se pamatuju, a vždycky to skončilo na tom, že byly příliš vysoké požadavky na ochranu, na jakoby plošnou ochranu těch památek. Ani já nesouhlasím s tím, aby jsme vydali Ministerstvu kultury jakýsi bianko šek. Ano, souhlasíme a určitě nám podmínky. Myslím si, že bychom se mohli domluvit na nějakých maximálních podmínkách, velice minimalizovaných, tak, jak je to navržené na tom slajdu a ještě se o tom můžeme bavit. A Ministerstvo kultury buď teda s tím bude souhlasit, nebo ne. Myslím si, že je nutné, aby zaznělo a určitě to řeknou další vystupující, že zápis památek na UNESCO neznamená zvýšení nebo zpřísnění památkové ochrany. To není pravda. To se prokázalo, bylo mnohokrát diskutované v rámci přípravy zápisu na UNESCO lázeňského trojúhelníku. Ty zákony platí stejně tady platí český zákony a navíc v tom materiálu je napsáno, že o tom, že ty regulativa budou schvalovat nebo posuzovat dodržování těchto regulativ, že budou posuzovat úředníci našeho města, památkáři tady v Ostrově. Myslím si, že pokud je tím kamenem sváru ta Sorela, tak si myslím, že tady se rozhodně nemáme za co stydět, protože architektura 50. let není chráněna jenom u nás, ale v celé Evropě a ve světě. Tímto bychom se postavili po boku přístavu Lávr ve Francii nebo mrakodrapu ve Spojených státech. Myslím si, že by to mělo velký přínos pro naše město a proto já bych za nějakých rozumných podmínek se zápisem souhlasil. Děkuji panu Poledníčkovi. Pan Matíka se přihlásil do rozpravy. My jsme na radě si nechávali vysvětlovat různé teda aspekty tohoto přihlášení, že nepřihlášení, nebo se záměrem se přihlášení. Musím říct, že za prvý tento materiál na můj vkus vznikl velmi rychle. Za druhé, nikdo ani z krajského úřadu nám nedovedl jasně říct, co to pro nás bude znamenat. Já bych rád jenom upozornil teď pana Poledníčka, že tady se nejedná o to přihlásit do UNESCO věž smrti, přihlásit do UNESCO kulturní dům, přihlásit do UNESCO školku, přihlásit do UNESCO jesle nebo mateřskou školku. O to to nejde. My se tam přihlašujeme na krajinou památkovou zónu. Jaké bude ochranné pásmo, jak takzvaná nárazníková zóna, nebo jak to nazvěme, nám bylo odpovězeno, nevíme. My jsme říkali, bude to 50 metrů, 100 metrů, 200 metrů, 5 kilometrů, nevíme. Možná, že samozřejmě řeknou 5 kilometrů, to nebude. Bude to určovat až po nějakém vyhlášení, to bude určovat vyhláškou ministerstvo. Na dotaz, jak byste říkal, že bychom se mohli přihlásit s nějakou podmínkou, tak nám bylo jasně řečeno, pokud řeknete, že ano, a po nějaké době, či prostě až se vám nebudou zamlouvat ty regulativy, které budou, řeknete, že byste chtěli to zrušit, tak to je strašná ostuda, to prostě byla mezinárodní ostuda. Takže to byly mimo jiné jedna z věcí, které nás ta po
možná několika hodinové debaty na radě vedly k tomu, aby jsme dali toto nedoporučující stanovisko. Dneska jsem dostal, to je fungl nový, to jste dostali vy na stůl, návrh regulativu a nástrojů péče o mimořádnou celosvětovou hodnotu a je to opět k tomuhle tomu. A nárazníková zóna budou posuzovány dotýkající se hodnotí velikostí a tak dále. A když se podíváte, co v tom je, tak opět z toho nikdo není moudrý, protože mimo jiný je zde bod nenarušovat dálkové pohledy na město a zachovávat koncipované výhledy. Nevím mezi náma, co to je, ale to neznamená, to nic neznamená, ale dálkové pohledy na město, to znamená, že to bude 5 kilometrů, 10 kilometrů, to my nikdo nevíme. Teď si vemte na otázku moji zrovna, že máme ve městě nějaký teda, za prvý máme regulační plán, že jo, na některé věci, například na vlečku, máme schválený územní plán a toto je nebezpečí, že by se muselo samozřejmě měnit. Zatím děkuji. Já děkuji panu Matějkovi. Zeptám se zastupitelů, zda chce někdo další vstoupit do rozpravy. Pokud tomu tak není, tak bych dal slovo našim hostům, kteří přišli pravděpodobně obhajovat tento návrh. A slovo bych dal paní... Pardon, ještě pan Bureš technickou. Já mám jenom technickou, pan místostarosta se přiznal k tomu materiálu, tam jsou ty objekty, na které jsem se ptal, tedy já se ptám, odkud je ten materiál, odkud to pochází, odkud jste ho dostal, tedy kdo je autorem, tak... Ne, takhle my jsme ho dostali od předkladatele toho návrhu, takhle to chodilo od... Ano, takhle. Já se velmi omlouvám za svoji možná jaksi pomalost myšlení, ale... Kdo teda je tím předkladatel materiálu? Krajský úřad Karlovarského kraje, pan magistr Zeman, Komise pro propagaci a historickou paměť města? Já to jenom doplním takhle. Předkladatelem samozřejmě, takhle jsme to do zastupitelstva dali jako rada. Nicméně ještě během dnešního dne přicházely další a další materiály. Takže otázka, tak jak jsem to řekl, vaše otázka na to, kdo zanechal zakreslený v památkový zóně nebo chráněnou památku, například školu Josefa Václava Myslbeka, zřejmě patří na někoho z Ministerstva kultury, pokud jsem dneska zjišťoval, tak do současné doby nám nebylo odpovězeno a týká se to i školky, mateřské školy Halasova, o které jste taky mluvil, že jsme ji chtěli vyjmout, ano, nesouhlasili jsme s tím, aby byla kulturní památkou. Takže to, co tam je, je tam samozřejmě zamalováno, ale tento materiál jsme dali jako další materiál, který předkládal a připravoval pro nás předkladatel, který nás požádal o to, abychom ho projednali v radě a my jsme se pak rozhodli, že ho doporučíme zastupitelstvu spíš, že ten návrh je, že nedoporučujeme, ale materiály pro nás pracoval krajský úřad. Takže předkladatelem toho materiálu, pane místostarosto, vy jste ho předložil, vy jste ho dneska dostal, je teda krajský úřad? Zpracovatelem, ano. Zpracovatelem. Ano. Víte to teda, pane místostarosto? Já jsem se ptal, abych viděl konkrétně teda, koho se mám potom zeptat, jak došli k tomu, že tam tyhle dvě věci namalovali. Tak... Já jsem vám na začátku řekl, pane Bureši, že to je pro ty diskutující, který jsem já ohlásil na začátku, to znamená, zřejmě paní Pokludová nám k tomu řekne něco bližšího, jo? Já bych teda požádal paní Čepelákovou, jestli by dává přednost paní Pokludové. Takže paní Pokludová, jestli se svojí prezentací předstoupí před zastupitele, samozřejmě. Já jenom upozorním, že my máme zhruba za 4 minuty přestávku, tak vzhledem k tomu, že jsme se dohodli, že máte diskuzní příspěvek, který je časově omezen na 5 minut, tak v podstatě splníte ten limit, tak vás požádám, abyste dodržela limit 5 minut. Děkuji. Jinak máte právo se vyslovit, samozřejmě k tomu předloženému návrhu, tu prezentaci říct, a
potom budou mít právo se k tomu vyjádřit zastupitelé, vy potom ještě do toho můžete, nebo můžete dodat, opět se vyjádří zastupitelé, vy už nebudete mít po svém druhém vstupu právo se k tomu vyjadřovat. Děkuji. Děkuji za slovo, nebudu zdržovat, abych splnila časový limit. Já bych chtěla upřesnit, předkladatelem tohoto materiálu, dle teda mého názoru, je patrně kancelář starosty. My určitě nemůžeme být předkladatelem materiálu, ale spolupracovali jsme a poskytovali jsme určité podklady. Jedním z těch podkladů byl i ten slide s mapou. Ten vychází z toho, že jsme v situaci, kdy na zápis, na nominaci na seznam UNESCO můžou být navrhované statky, které v současné době požívají památkové ochrany, anebo statky, o nichž je zahájeno řízení o prohlášení za kulturní památku. Co se týče těch dvou jmenovaných objektů, školka, škola, tak ani my nemáme informace, že by bylo řízení ukončeno. Proto jsou tam navrhovány. Samozřejmě, pokud by v průběhu nějaké doby přišlo rozhodnutí, že tyto statky nebudou prohlášeny za kulturní památku, musí být z nominace vyjmuty. Já nebudu asi více mluvit k tomuto projektu, protože všechna pro a proti tady už skoro zazněla. Já jenom bych možná chtěla parafrázovat jeden výrok, který se mi líbil na zastupitelstvu města Horní Blatná, kdy jeden pan zastupitel řekl, musíme se rozhodnout, buď to je jako ve sportu, buď to chceme být ve fotbalovém klubu UNESCO a pak musíme dodržovat jejich pravidla, anebo nechceme. Je to jednoduchá volba, jsme zastupitelé, musíme rozhodovat, máme k tomu mandát a ne každé rozhodnutí je lehké, jasné a bez problémů. Karlovarský kraj v podstatě svůj postoj k projektu vyjádřil už tím, že se usnesením zastupitelstva přihlásil ke spolupráci se Svobodným státem Sasko s Ústeckým krajem a v podstatě v současné době já mám na starosti koordinaci všech aktivit souvisících s tímto projektem a to jak směrem k Ústeckému kraji, k Sasku a k vybraným lokalitám. Jenom bych ještě chtěla dodat, že ne každé lokalitě z Karlovarského a Ústeckého kraje se podařilo projít sítem hodnocení. Z Ústeckého kraje k jejich velkému zklamání prošly pouze dvě lokality, Měděnec, Krupka. Z Karlovarského kraje prošly top tři lokality, Jáchymov, Horní Blatná, Hřebečná. V dalším sledu jako lokality s potenciálem bylo Božídarsko, obec Přebus a Ostrovsko. V současné době už máme tady k dispozici usnesení zastupitelstev Božího daru a Brtam a Jáchymova, zde tedy pouze usnesení rady, která jsou buď to schvalující, souhlasící teda s tou nominací těch statků, anebo v případě Jáchymova doporučující, aby zastupitelstvo schválilo. Chtěla bych možná upřesnit, že se nejedná o nominaci krajinné památkové zóny. Jedná se zatím pouze o nominaci těch vybraných statků, kde už památková ochrana je. Žádná památková ochrana se nebude zpřísňovat, ale je pravda, že UNESCO vyžaduje, aby okolo každé lokality bylo takzvané nárazníkové pásmo. V České republice je toto možno vyhlásit ve formě takzvané krajinné památkové zóny vyhláškou Ministerstva kultury, kde budou určité regulativy. Co se týče Ostrova, Nového Ostrova, zde tyto regulativy skutečně budou směřovány, protože v současné době už to můžu takto říct, že máme k dispozici částečné výsledky odborné studie, kterou zpracovával Ústecký kraj, pouze k zachování urbanistické struktury. Většina objektů Nového Ostrova je nějakým způsobem již obnovena, to znamená, že orgány památkové péče už by nesledovali, nevyjadřovali se k opravám fasád, k výměně oken, dveří. Regulativy by směřovaly pouze teda k zachování urbanistické studie. Co se týče dálkových pohledů. Dálkové pohledy, já bych to řekla na případu památka UNESCO, rezervace Praha. Víte, že v Praze se dějí různé věci, je též pod ochranou UNESCO, a jsou dva případy, kdy v podstatě UNESCO vyjádřilo podivení a dotázalo se. A to je případ obnovy Karlova mostu a případ záměru stavby dalších mrakodrapů na Pankráci.
To znamená, to je asi tento případ, pokud by někdo v Ostrově chtěl postavit nějaký objekt, který by nějakým způsobem převyšoval dominanty města, což patrně jsou věže asi kostela, objekty klášterního okrsku, tak v tomto případě toto znamená ochrana dálkových pohledů. Jinak, protože myslím, že limit už mi pomalu uplynul, nebo uplývá, to je asi všechno. Opravdu nebudu zdržovat, jenom vyjádření. Prosím, zvažte pečlivě, protože v jedné ruce samozřejmě máte, vím, že musíte zvažovat částečné omezení práv některých vlastníků v té ochranné zóně, které ale bude takové, jako jsem předeslala. A v druhé ruce máte v podstatě zase možnosti města a možnosti té části obyvatel, které v Ostrově podnikají a kterým by určitě rating UNESCO přispěl, nebo přispěl by k rozvoji jejich podnikání. Takže to je, myslím, všechno, co jsem chtěla říci a děkuji za zastupitelstvu za možnost zúčastnit se. Já taky děkuji a zastupitelům dávám teď možnost, aby si případnou odpověď nebo další vstupy do rozpravy rozmysleli a dávám k tomu, vyhlašuji teda 20-minutovou přestávku.